Tak ahoj. Ahoj. Zdravíme vás u nového dílu podcastu seriálový Šťouralové. Zdraví vás ještě pořád Ginny a... Jane-ulka. Dneska se podíváme na seriál Zlatá labuť. Je to seriál z produkce TV Nova. A jak jsem právě byla poučena, tak je to jeden z obsaných seriálů, protože podobný seriál běží i na Slovensku. Tam se to jmenuje Dunaj k vašim službám. Ale zřejmě to vychází ze stejné licence, ale není to jedna ku jedný. Tam jsou jiný dílové linky, jinak jsou rozehraný některé situace, jsou tam vlastně i jiný historický reálie, protože vzhledem k tomu, co se tady prostě v té době dělo, jako tady byli nacisti, že jo, v obklíčení jsme byli tak trošku, ale na Slovensku byl slovenský štát. Nedávno slyšela, že to byla taková dovolenková oblast Němců, což je strašný, když se to takhle řekne. Ale tak tam prostě měli zase úplně jiný problémy, jiný podmínky. Takže jak už jsme zmínili, tak vlastně Zlatá labuť se odehrává tady prostě v nějaký době jako nastupujícího protektorátu. Mm. Je tam jako začátek... V prvním díle přišli vlastně Němci. Přišli nás sem prostě s***. Já to takhle řeknu. A to třeba byl podle mě jako super moment v tom prvním díle. To jsem měla skoro až husí kůži. Pak to teda jako na dlouhou dobu vyšumělo podle mě. Začaly se tam řešit hodně vztahové věci. A až teď poslední dobou je tam ten nacismus trošku namíchaný. Protože tam je ta postava, kterou hraje Jaroslav Plesl. To si myslím, že je hodně zajímavá. Jaroslav Plesl jako obvykle má takovou moc pěknou roli. Tak on je hodně tvárný, si myslím. Že jako zahraje... spoustu věcí, tak tentokrát to má opravdu par excellence hajzlo. Jo, je výborný, no. Mně se líbí. Mm. Ani mě jako nemůžu říct, že by mě jako štval. Mně se jako fakt líbí, je to pěkný hajzl. No, mně se líbí, že je takový slizkej, úlisnej, ale jako nechtěla bych s ním na rande. Dělá jim tam jako potíže, každou chvíli tam někoho odvedou na to gestapo. Ještě k tomu teda jako pořád s někým podvádí svoji manželku, pořád tam někoho jako balí, jo. Takže to takový, ještě takový ten typ, co si musí dokazovat tu svoji možnost tím, že on přece může mít každou, na kterou ukáže, tak to může mít. Ale pokud bude mít dojem, že to ta žena dělá jenom z toho, že musí, tak to je taky špatně. Takže si nepomůžete. Ať uděláte cokoliv, tak je to špatně. Je to taková složitá osobnost. To je to. Ale tak úplně takový jako hlavní motiv, i když ono podle mě teď už je to takový trochu upozorněný, tak hlavně, jakoby pro mě dlouhou dobu byla hlavní taková trojka, byla Marta Danzingerová s Adamem Vaculou a s mým oblíbeným stále velmi mladým Janem Dolanským. Janem Dolanským, ano, který je tady oholený, takže je ještě mladší. Prostě, tak to byl takový jako hlavní motiv toho seriálu. Řešíme tam od začátku tu Báru, vlastně chudou holku z děcáku, tam právě poznala toho Záhoře, což je Jan Dolanský. Mají společnou minulost, podle mě se asi jako i měli rádi, prožili spolu opravdu jako provázaný vztah. Měli dítě. No, to jsem nechtěla prozrazovat, ale je to tak. To taky jako asi není úplně něco, co by člověk hodil za hlavu, že jo. Aky spolu kradli docela dost. A to byl vlastně ten původní motiv. Vlastně ta Bára jako na začátku utíkala z nějaký krádeže a potřebovala se někde schovat. Ocitla se ve Zlatý labuti, kde se vydávala za někoho jinýho, aby tam dostala práci, aby na ní nikdo nepřišel. Což se samozřejmě jako brzo provalilo. A to je právě to, co jsem chtěla zmínit u té Dunaje, že tam se to neprovalilo tak rychle jako u nás. Tady to bylo, že ona je Bára a říkala si Lucie Veselá, tak tam pod tím falešným jménem pracovala ještě, já nevím, delší dobu. Třetí část toho milostného trojúhelníku je teda ten Adam Vacula, myslím, že postava se jmenuje Petr. Petr. Je to, ano, z rodiny Kučerů. A právě ta rodina těch Kučerů, tak to je taková ta bohatá rodina, vlastně i tu labuť. Nejdůležitější je udržet rodinu a udržet kšeft a prachy. Jako to tak prostě bylo. Bohatí lidi se zajímali jen o to, aby to bohatství zůstalo. Ale tady to mají těžší v tom, že
prostě nastupuje ten nacismus a nevědějí, co vlastně od toho čekat. Starší generace si myslí, že se to přežene, mladší už by chtěla dělat nějaký razantnější změny. A tady ten mladý, krásný a talentovaný muž se prostě zamiloval do chudé Popelky, no, jako vždycky. Ale myslím, že to není dobře rozehraný, protože on se teda musí ženit. A půlku času, co já jsem viděla těch dílů, tak půlku času na ní hře nebo jí udáží, že je zlodějka, tak používá tam proti něj tu minulost a zároveň ten Záhoř je tam pořád někde v tom koutku připravený a ten by tu Báru pořád jako asi chtěl. Má to v tomhletom parametry nekonečného seriálu, protože jako budou spolu, nebudou spolu, pořád je to ve vzduchu. No já si myslím, že teď už jako tu její minulost tak neřeší a že už se přesto nějak přenes a že to pochopil. A samozřejmě nenávidí Záhoře, jako mě tam se z toho dolanskýho chudáka zlodějčka chtějí udělat vraha, jo. To teda jako mě hodně překvapilo, protože si myslím, že on je to jako takovej zlodějíček, takovej prostě... Vychcánek. Jo, snaží se jako mít dobře a je mu jako jedno, jakým způsobem se to stane, že se bude mít dobře, takže mu proto je ochotný udělat hodně. To je teď těma gestapákama se teďka nějak jako spojil, jo. U mě to jako prohrál na celý čáře, když začal intrikovat s tím dítětem právě. Posadit tam chlapečka a říct, to je tvůj syn, tak to je prostě, já nevím, jak to říct slušně, jako... Představte si to slovo, který mám teď na jazyku, to nejsprostší a to je prostě Záhoř. Jo, on je strašnej, tady to ošklivý slovo, to je jako beze sporu, ale na druhou stranu, pro mě je strašně rozporuplný. A nevím, možná je to i tím, že to je prostě dolanský, jo. Ale ono je vidět, že on jí prostě opravdu jako miluje, akorát jako... Je to takový charakter zvláštní. Na prvním místě má sebe, na druhém Báru. A pak už vlastně nic, ještě prachy. No. Možná tu prachy má s Bárou na stejně. Je rozporuplný, je zajímavý. Narazili jsme tady na takový problém. Dulanský s fousama nebo bez fousu? Ginny? Bez fousu. A já si právě myslím, že jedině s fousama. Ty první díly to podle mě ukázaly naprosto jasně. Že tam byl Záhoř takový jako nemastnej, ne, fuj, ne, nelíbil se mi. Ale prostě v Kukačkách, jo, tam se mi hrozně líbil jako chlap, pěkný chlap. Tak to mám přesně naopak. A to se mi líbí vousatý chlapy, ale prostě, nevím, Dolanský nemá mít vousy. K němu ta bratka prostě patří. Pane Dolanský, kdybyste si čirou náhodou někdy pustil tenhle podcast, prosím vás, tak už si to nikdy nenechávejte narůst. Jo? Ne, neholit, nestříhat, rozhodně ne. Těžké dilema. Vyloženě. Takže prosím vás, pomozte nám vyřešit tohle velký dilema. Dáme vám nějakou anketu a pojďme to vyřešit jednou pravdy. S fousama nebo bez fousy. A další věc, co mě napadá v téhle souvislosti, je, že trošku je tam návaznost zase na Kukačky, protože Dolanský i Marta Danzigerová se objevily v Kukačkách. Ta druhá řada se vysílala v podobnou dobu, jako Zlatá labuť začala. Ja, mimochodem to má stejného režiséra. No, ono to má dva režiséry, on je tam ještě Braňo Holiček a Viser a Richter. Ano. Takže Braňa Holička znáte určitě z Ordinace, tam hrál Tomáše z Zajíce a taky režíruje právě Ordinaci a teď teda i Zlatou labuť a Bisera a Richtová vyprávěj Kukačky. Zrovna ve vyprávěj se oba republik. Dva pánové potkali taky, akorát Braňa Holiček tam hrál velkou roli tam. Vlastně ten hlavní vypravěč. Pak tam samozřejmě máme další zajímavé postavy, protože tady Hans, hlavní postava Bára, bydlí se dvěma holkama, které taky pracují v labuti a bytnou jim dělá Regina Rázlová. Podle mě už tolik nehrála, měla takovou jako pauzu, že jo, potom se objevila v nějakém seriálu TV Barandov, teďka je v Zoo. A v Slunečný byla to matka Batulkový. A teď je to matka Veroniky Freimanovy. No, ale já musím říct, že jako Reginu Rázlovou nemusím, ale ve Zlatý labuti je to
trošku výjimečný, že tam se mi vlastně docela líbí, tam mi to sedí. Je to taková na oko rázná žena, taková přísná, ale ve skutečnosti si myslím, že je vlastně hodná. Jenom taková kvačna, co dává pozor na ty svoje kuřátka, na ty holky, co má prostě v baráku. Dělá to dobře, že jo, přece nebude pouštět v noci, aby se někde zapomněli a udělali si děťátko a podobný. No to tam nechce mít řvoucí nějaký ještě mimina, ale jako jasný, ona už chce mít svůj klid. A je fakt výborná, já ji teda taky nemiluju. Tady je fakt super. A pak ty dvě holky, to jsou vlastně Beata Kaňoková a Simona Levandovská. Když to mám říct jednoduše, tak jedna je tmavovlasá, zbýt herečka, a druhá je světlovlasá, má se vdávat, nebo respektive má vážný vztah s chlapcem, ale zároveň pokoukává pořád po někom jiným. V prvních dílech se to tak jako kolem chodilo po špičkách, že má zřejmě nějakého milence nebo nějakou jinou známost. A teď už teda víme, kdo to je. Je to podobný jako s tou Bárou, taky míří hodně vysoko, ale teda je to zajímavý v tom, že jejím objektem je žena. Že jsou to vlastně lesbičky. A tou druhou v tomhle vztahu, nevyrovnaným docela, je Kristýna Ryška. Hraje Irenu. Tak ta se mi jako líbí hodně. Kristýna Ryška, myslím, že to je zatím její nejlepší role. Myslím, že tam už všechny jako postupně přehrálo. Ano. A jenom bych se teda o ní zmínila, jako, že je tady fakt skvělá, intrikuje, ale na druhou stranu prostě tak jako hrozně pochopitelný, proč, protože prostě ona nemá to uznání jako té rodiny a prostě žije v tom vztahu, který pro ní vlastně není moc šťastný, že jo, a jako myslím s manželem. Mm. A je to takový jako zapeklitý. Ale já jsem jí viděla ještě teď v seriálu Guru. A to nebyl úplně seriál, to byla taková miniserie. Vojta Kotek jako guru Jára tady, co odháčkovával nebohé ženy. A ona vlastně tam byla jako ta jeho pravá ruka, podporovatelka, a byla skvělá, jo. Ale když to srovnám s tou Labutí, kde teda samozřejmě má mnohem víc prostoru, je tam určitě mnohem víc co hrát, jo, než tam měla. Připadá mi, že málo hraje, že by měla mít víc jako hereckých příležitostí. Připadá mi, že jí vídám málo. Tak já myslím, že jí vídám docela dost, ale zatím to bylo právě v těch nevýraznějších rolích, jako vím, že hrála v Ulici, vím, že hrála v Doktorech zpočátku, ale včera z Doktoru zpočátku, jako vím, že se jmenovala Kateřina, a jako to je celý, vůbec si nepamatuju, co ta postava byla zač. Nedávno jsem ji viděla třeba ve filmu Spolu, a tam taky, tam byla ale úplně jiná než v Labuti, to byla taková mladá holčina, rozesmátá, taková, co se stará o postižený, taková silná osobnost, no a zase Irena je taky silná osobnost. Ale zase prostě jiným směrem, je to taková ta drtivá síla prostě. Já teda musím říct, že rodinu Kučerovou nenávidím, jako kdybych měla z toho seriálu někoho vyškrtnout, tak to bude celá ta rodina. Když tam začali s tím nacismem, tak jsem si říkala, no mohli by je vystřílet, já nevím. Jako nic proti hercům, ale prostě ty postavy jsou napsané hrozně nudně, nezajímavě, a vlastně tam většinou nemají ani jako žádný smysl, třeba ty rodiče toho Petra a ty Ireny, hrají je Petr Kostka a Daniela Kolářová. Je super, že jsou tam takovýhle herecký legendy, ale sakra, když už je tam mám, tak bych je měla nějak využít. A neměly by to být jenom role o tom, že tamhle někomu něco jednu větu řeknou a tamhle jsou za takový ty drsný a ty, co držejí tu rodinu a rozhodujou o tom, jak to bude dál s těma dětma. Měly by tam mít taky nějakou jako svoji linku, nebo měli bychom vidět třeba, jak to mezi nima je. Nikdy jsme se jim nepodívali do ložnice, že jo? Nevíme, jak si oni sami mezi sebou povídají, nevíme nic o nich, jako o lidech. To je pravda, no. Na mě to taky dělá takovýhle dojem, že tam chtěli jako velký herecký jména, není to jako hezky rozepsaný a to je jako... Jak jsou dobře využitý. Zatím, je to škoda celkem. Právě v kontrastu s tím, tak Irena mě strašně zajímá to. Tu jako považuji asi za hlavní postavu. Ta Jelinka je nejlíp rozepsaná, je to zajímavý a v podstatě se mi líbí ta postava jako taková, že kdyby žila v dnešní době, tak se má dobře. Prostě nikdo by jí nezakazoval řídit firmu, to by zvládla, s prstem v nose by to zvládla. A prostě nikdo by jí ani nezakazoval mít vztah, jaký by chtěla, mohla by být klidně s Alenou. Nebyl by to problém, ale prostě tím, že je to zasazený do téhle doby, tak to problém je. Původně
to vypadalo, že je to opravdu jen taková jako ambiciozní žena a pak se teda objevila i tahle linka toho lesbického vztahu. Ale myslím si, že je to všechno udělané hodně vkusně. A už tam byly třeba náznaky lehce předtím, než se to odhalilo. Že jako ona je taková silná a v jedné chvíli se tam jako zhroutila ze situace, s který by se asi každý zhroutil, manžel na gestapu. Přece jen pořád je to manžel a hlavně otec jejich dětí. Ona se jakoby nechala obejmout tou Alenou a to ještě jsme nevěděli, že jsou spolu. A to si říkala, tohle by prostě neudělala, že? Přece bych sobě nepustila nějakou obyčejnou husičku, nějakou jako sluštičku, a protože ona je na výši, že jo. No a pak se ukázalo, že prostě ona jí bere jako partnerku, akorát prostě ví, že vlastně nikdy nemůžou být spolu, protože ta doba tomu neodpovídala. Ale já jsem nad tím přemýšlela a vzpomněla jsem si vlastně na to, jak jsem nedávno viděla Šarlatána. On tam vlastně měl jako vztah, že jo, s chlapem. Byla to trošku jiná doba, ale bylo to snad jako v 50. letech, což podle mě možná bylo ještě jako horší než tohle, protože to, co jste dělal v 50. letech, bylo taky prostě strašný. A jako evidentně to zvládali, jo, takže mě spíš přijde, že kdyby jako chtěli, ale asi by museli nějak opustit všechno a žít třeba někde jinde. Musela by opustit celou tu rodinu, což právě pro Irenu možnost není, protože má děti a evidentně je miluje a ty děti jsou pro ní to hlavní. I když to tak třeba občas nevypadá, tak nechce ani jako opustit, ani jim nechce způsobit žádnou bolest, což by jim asi způsobila, kdyby se tohle to jako veřejně nějak jako objevilo, ta informace. No, to je taky pravda, vlastně on, i ten jejich otec, on to není vůbec jako špatný člověk, že jenom se to tam jako takhle neslo, no. No, mně se zdal ze začátku strašně zajímavý, říkala jsem si, proč je tak jako nechutnej, proč chlastá, jako to se mi nelíbí. No, ale potom se to vlastně ukázalo, že on je vlastně deprimovaný z toho, že mu to manželství nefunguje a on evidentně neví, co dělá špatně, proč ta manželka ho odmítá a proč chce někoho jiného. No pak to, teprve když se dozvěděl tohle, tak mu tak nějak asi jako zapadlo do té skládačky, si myslím, no, že to vlastně dává smysl. Ta jeho první reakce byla dost ostrá, ale myslím si, že je skvělej v tom, že jí podporuje i dál. Rozhodně jí nehodil přes palubu, neřekl jí, ty jsi prostě stvůra, nebudu se s tou bavit. Pořád si udržuje tu rodinu a on ji prostě asi pořád miluje. No určitě. Kdyby chtěla, tak by s ní spál cokoliv. Jako. On ji úplně normálně miluje. A já nevím, proč oni se úplně normálně nedohodnou, že teda si budou nějak žít, ale... Ona bude mít prostě milenku. Ano. On taky jako může v podstatě, že? Ale já chápu, že to byla jako jiná doba, no. No jasně, no. Já jsem nad tímhle taky uvažovala v souvislosti s tím, že prostě teď byl, myslím, v kinech nějaký nový film, myslím, že se to jmenuje Služky. A tam právě se řeší lesbický vztah Kušky a její paní. A já jsem to neviděla, viděla jsem trailer, ale hrozně mě to zaujalo. A říkala jsem si, že vlastně tohle by byla zhruba cesta mít třeba Alenu jako chůvu pro děti. Asi by nemohli bydlet u kučerů v baráku, si myslím. Museli by mít svůj dům, Irena s manželem, děti a chůva. Tam by se to prostě jako dalo vysvětlit, že žije s nima v baráku. Mohli by být spolu všecko. Myslím, že by to jako šlo vyřešit. A asi by byly třeba nějaký pomluvy, ale asi by se to dalo ukočírovat. Kdyby si dali pozor, což si myslím, že by si dali pozor, i když teda jako to líbání ve výtahu nebyl úplně dobrý nápad, že jo. To se jim nepovedlo. No, měli slabou chvilku, no. To se stalo. A jako ještě, když tam ten personál nesmí jezdit tím výtahem. Tam lezla prostě, no. No, mně právě i připadá, že vlastně tady ten vztah tu jako postavu té Kristýny Ryšky jako strašně poličtil. Jo. Že ona jak se chová jak chlap prostě, protože že jo, ona je nejstarší, ale není kluk, takže ona jakoby na nic moc v té rodině jako nemá nárok. Na druhou stranu všechno vlastně řídí, že jo, intrikuje tam hodně a chce a to uznání od té rodiny, který prostě stejně nedostane. A tak je taková tvrdá, že a tohle je tak krásně poličtě, to je prostě jako dobrý, no. Jako ano, děláš dobrou práci, Ireno, ale nejsi chlap, nemáš kalhoty, tak prostě hod,
musíš být na druhý kolej. Hlavní jsou tamhle Petr, který se musí oženit a pokračovat v rodu. A tamhle náš chudák, na postižený chlapec, tak kdyby se náhodou uzdravil, tak mu dáme všecko. Jenom abys to neměla ty. To je prostě strašný přístup. A hrozně se mi nelíbí, jak se k němu chovali jako tím, že je postižený, on za to nemůže přece, tak jako proč mu to neulehčit, sakra. Jo, dobrý, v té době asi nebylo úplně běžný, aby byly bezbariérové budovy a tak, ale pokud mám v rodině někoho na vozíčku, tak se asi snažím, aby se dostal všude, kam potřebuje. A ne, aby byl jako závislý na někom dalším. Jo, no, tohle to je taky takový zvláštní. No. Myslím si, že ta jeho role je celkově jako zbytečná, že už by tam vůbec nemusel být. Jedině teda, že nám třeba v další sérii z toho vozečku vstane, nebo to by bylo zajímavý. A třeba ten vztah s tou doktorkou mi přijde zajímavý, ale zase jako nepotřebovala bych to. Je to taky celkem zbytečný. Já bych je někam poslala, ať si někam jdou do zahraničí. Nevím teda v téhle době, kam by mohli jít, ale někam do Ameriky jedině. No. Tam bych asi poslala i všechny ty... všechny ty židy, ne? Jako chudáci, co tady mají dělat v labuti. Tak on spousta utekla. No právě, no. Hrozná představa. Když si vezmete, že prostě jednu skupinu úplně vyčleníte a z toho může prostě stát i dneska znova. A u Hitlera to ale celý pramenilo z toho, že byl čtvrtinový žid a prostě z nějakého důvodu asi nenáviděl tu babičku, co byla židovka, tak prostě si řekl, tak všichni židi jsou šmejdi. Ale počkat, oni mají ty prachy, tak my ještě oškubem, než je zabijeme. Hitler byl prostě jenom politik, jako kdyby on říkal, zabijeme židy a ty lidi by s tím nesouhlasili, tak by se to nestalo. Ty lidi to způsobili. Vždycky jsou na vině lidi, kteří jsou jako ovce, dají se do svého stáda a pustějí se proti někomu. Nebo ne, asi ovce v tomhle není správný přirovnání. Jaká tlupa vlků a prostě pustějí se do nepřítele. Jako no. Prostě byla tam špatná ekonomická situace, vybrali si prostě toho beránka, řekli si, můžou za to oni, protože oni mají vždycky dost peněz. A už to šlo. No. Jako, ano, tak vidíme to i dneska, právě. Když některý lidi říkají, že za všechno může Ukrajina. Ukrajina, vláda, chytrý lidi, nevím, jo, vždycky si takhle někoho lidi vyberou. A... No, právě, strašně mě to mrzí a strašně se bojím, že se to může zase zvrtnout a chtěla bych prostě, aby lidi si na to dávali pozor, no. Aby se to zase jako neopakovalo. Bohužel lidi jsou nepoučitelní. No já myslím, že jsme probrali všechny ty hlavní postavy. Tam ty další, jako jo, fajn, víme o nich, ale tyhle jsou asi nejdůležitější, si myslím. A z těch židovských, tak tam je taková větší škála, ale ty příběhy jsou vlastně stejný. Snažej se žít, jak se dá, a věděj, že to možná bude ještě horší. A máme tam Bědě z ulice. Já jsem si říkala, když s tím přijdeš. Jo, protože jako Adrian Jastraban mě samozřejmě zajímá, má tam malou takovou postavu, že jo, a pak jako druhá, jako pro mě jako hrozně zajímavá postava je postava Robina Farrow, který tam hraje syna Tomáše Töpfera. Klenotníci. Židovský klenotníci, přesně tak. A Tomáš Töpfer, jako on už nedělá tu politiku. Myslím si, že by měl jako hrát a že je jako skvělý herec. Mně se líbí hlavně ta postava, že je taková smířená, nejde zbytečně do konfliktu a vlastně neviní z té situace ty lidi, kteří za to vlastně nemůžou. Zatímco jako ten syn je prostě takový mladý, bouřlivý a vlastně jako je naštvaný na celý svět, jde tou cestou, bojuju si sám za sebe tady, chci si to vybojovat, ale to nemá šanci. Je to Robin Farrow. A to já mám ráda. Mě zaujalo, že hrajou takové jako syna a otce, že oni si jsou vlastně docela podobní. Když si vezmeme, jak vypadal Tomáš Töpfer, když byl mladý, tak jako kdybychom mu ty vlasy navlnili, tak jsou jako jedna p***. A mimochodem, tady jsem našla takovou hezkou mladou fotku. Tomáše Töpfera, ta podoba tam je fakt jako... No právě. Je, no. Krásná podoba. Vybrali to výborně. A je Robin Farrow opravdu poloviční Ital. Není poloviční Töpfer. A ještě mě napadá poslední asi věc, že u toho trojúhelníku, toho hlavního, Petr, Záhoř a Bára, tak jsme vynechali úplně čtvrtý bod a to je Petrova snoubenka. Podle mě brzo vypíšou ze seriálu. Vím, že spousta lidí třeba jako vloženě nesnáší já nebo taky. Jsou proti ní. Jo. Zajímavý tam byl ten motiv té nemoci, to si myslím, že
bylo třeba jasný už nějakou dobu, že tam něco je, ale nebylo úplně jasný, jak to jako... Perkulóza je nakažlivá dost, takže už by měl všichni mrtvý. Takže už máme konec prostě, už jsme vymysleli konec. Koho nevystřílejí Němci, tak ten umře na tuberkulózu. Děkujeme. Já myslím, že to bylo jako svýho času smrtelný, s tím, že to třeba nebylo hned, ale prostě po nějakým delší době utrpení. A Děna Mandlová na to málem taky umřela, ta se jako vylečila, a už to byla trošku zase jiná doba, že jo. A Moulin Rouge, že jo, tam umře ta hlavní a tuberkulózu taky chrchlá furt. Nechce jako spekulovat na tuberou, každopádně frajerka přestala kašlat, jo. Přitom už jako vykašlávala krev, jako podle mě má být pod drnem. Jedna věc. Druhá věc, ona pořád toho chudáka uhání, aby s ním měla dítě, ale přitom má jako jinýho chlapa. Teď už se tam začal spekulovat, jestli s ním jako uteče, neuteče, tohleto. Já si myslím, že z toho seriálu vypíšu, bude to ještě napínavý. A kdo ví, jestli už není těhotná. Takže ho tak furt hrozně jako tlačí do toho, aby on s ní něco... Já jsem jako fascinovaná tím, že se furt snaží o toto dítě. Jako já bejt na jejím místě, tak asi zdrhnu s tím milencem, ne? Jako co je mi do nějakých rodičů a do nějakého bohatství, když stejně za 2-3 roky budu mrtvá. A zvlášť jako, když to dítě mě může zabít, teď to tam bylo jasně řečený, že pro ní to těhotenství rozhodně není zdravý a porod podle mě přežít nemůže vůbec. Buď to umře ona, nebo to dítě se narodí taky nemocný. Je tam jakoby víc toho, proč ne, než proč jo. Asi spíš bude náhoda, kdyby to dítě bylo. Jsme v seriálu, nejsme v realitě, takže já jsem očekávala, že se teda s Petrem vezmou, ona teda porodí nějaký dítě, který bude zázrakem zdravý a ona pak brzo umře, on bude nešťastný, protože kurňa je to furt matka od jeho dítěte, ale Bárel z toho vytáhne, že jo, bude se mu o toho fakana starat a bude happy end, že jo, protože prostě jako ona chce dítě, už nevíme, jestli může mít děti nebo nemůže mít děti, protože už jednou porodila a nedopadlo to, tak jako třeba má tak nějaký problém, tak budou mít prostě fakana od Markety, bude štěstíčko a budou mít penízky i z druhé rodiny, to bude jako výborný, no. V realitě bych to úplně nedoporučovala, takovýhle akce. Já taky, ne. Já bych řekla, Markéto, zdrhni. Tak myslím, že jsme tu zlatou labuť docela vyškubali, ty její pírka, ale určitě se ještě k ní vrátíme, si myslím, protože zatím to vypadá, že nekončí, respektive natáčí se už druhá řada. Zvědavá, kolik dílů bude mít druhá řada. A jestli bude ještě třetí, když zatím to tak jako z kuloáru zní, že druhou řadou už by to mělo končit, protože sledovanost prý není úplně taková, jakou si asi Nova představovala. Respektive já si myslím, že na Nově to asi nemá úplně třeba mega sledovanost, protože je to ve čtvrtek večer, což nám tam konkuruje zase Zoo, ale myslím si, že na Voju to bude mít slušnou sledovanost a hlavně to má docela jako velkou takovou tu fanouškovskou základnu, ale málem jsem řekla faninkovskou a ono to vlastně víc sedí, protože většinou tomuhle seriálu fandí hlavně ženy a jsou to takový zajímavý debaty třeba na Facebooku, mají svoji skupinu a řeší tam jako opravdu úplně všecko, co se týče cokoliv, co má třeba motiv labutě, tak to je zajímá. Nebo potom fotí si bílou labuť a řeší, že jestli je to bílá labuť nebo zlatá labuť v tom seriálu. Prosím vás jenom, aby jsme si to jednou provždy ujasnili, tak zlatá labuť je fiktivní obchodní dům, ale jako je tam jasná ta inspirace bílou labutí. Já souhlasím s tím, že to je takový hodně pro ženy, protože i tady můj muž, který se mnou jako zkoukne kde co kromě ulice, teda, jo, to by nepřežil, tak tenhle ten seriál, ne, že by se mu nelíbil, jako docela, jako říkala, že takhle to vypadá pěkně, ale že na nějaký love story se teda dívat nebude. To jsme říkali, že bychom uvítali, kdyby tam bylo méně love story a více těch dobových reálí, možná. Mm, jo, no. Kdyby to byl silnější příběh. Tam víc těch nácků a víc levýho. Těm židům, aby hodně ubližovali, abych já brečela. Všem, abych hodně ubližovala, aby bylo jako vidět, jak to bylo strašný, a že už to tady jako nechcem. No. Ale je pravda, že takových děl je asi hodně
určitě si vybereme i v něčem jiným. No. Jo, ale vlastně tady ten seriál není nějaká typická jako lavstr nebo oddechovka, je to takový je to docela jako myšlený na vážno. Tak ať tě tam začnou nějak mordovat, sakra. Ale Robina Fera mordovat nemusí, jo? Dobrý, tak to je pro dnešek tady všechno o naší zlatý, trochu voškobaný labuti. Děkujeme, že nás posloucháte, určitě nám dávejte vědět, jestli chcete třeba nějaký seriál probrat konkrétní, nebo jestli máte nějaký tip. Mějte se krásně. Čau. Nezapomeňte, máme Instagram, Facebook, jsme všude. Lajkujte nás. Ahoj. Pa, pa.